Ahoj děti, podíváme se na stranu 12, ta je nadepsána. Konstrukce kolmice pomocí trojúhelníku s ryskou. Nejdříve si připomeneme ten pojem kolmice. Co to je kolmice? Kolmice je přímka, která protíná jinou přímku a svírá s ní pravý úhel. Přímka A, přímka B, která svírá pravý úhel s přímkou A, takže přímka B je kolmice. Výborně, takže jsme si připomněli pojem Kolmice. No a nyní se podíváme na tu konstrukci kolmice pomocí trojuhelníku s ryskou. Tak co máme rýsovat? K přímce N narýsujeme kolmici O, která prochází bodem A. Čím asi tak začneme? Mhm. Narysujeme přímku a bod, který leží na přímce mhm. No a budem pokr... No pozor, ještě jednou přímka. Jo, aha, on vlastně může být, ještě může být druhá možnost, kdy ten bod A neleží na přímce N. No, tak dobře, tak budeme sledovat obě dvě možnosti. Tu, kdy bod A leží na přímce a tu, kdy bod A neleží na přímce N. Tak, čím budeme pokračovat? Vezmeme si trojuhelník s ryskou. Tohle to, tady ta čára, to je ryska. Ta je velice důležitá. Trojúhelník přiložíme na přímku tak, aby ryska ležela na té přímce přímo. To musí překrývat. A posuneme tak, aby se dotýkala bodu A, tak, aby ta nejdelší strana trojuhelníka tím bodem A procházela. Tak a teď se ještě podíváme, jak to uděláme v té možnosti, kdy bod A neleží na přímce. Výborně, takže také. No, za třetí, samozřejmě, že narýsujeme kolmici. Pevně držíme ten trojuhelník s ryskou a rýsujeme kolmici, která prochází bodem A a je kolmák přímce N ten pravý úhel označíme obloučkem s tečkou. Tak, takže si ten postup ještě celý zopakujeme. Čím jsme začali? Narýsovali jsme přímku s bodem, buď který leží nebo neleží na přímce. Potom jsme vzali trojuhelník, přiložili jsme ho tak, že ryska leží přímo na přímce. A nejdelší strana trojuhelníků prochází bodem A, který leží nebo neleží na přímce, narýsovali jsme kolmici. Pojmenovali. No a na závěr jsme obloučkem označili. Obloučkem s tečkou, označili pravý úhel. Bezvadný. Takže jsme si prošli konstrukcí kolmice pomocí trojuhelníku s ryskou. No a nyní vám nezbývá nic jiného, než to zkusit.